Vítejte v Ústí nad Labem, pane generále. Prosím, jak je ta červená růže, udělejte uličku. Tak, začíná tady být těsno. Pány fotografy. Vítejte v Ústí nad Labem, já předávám slovo Černé. Tak hledám cestu, jak situaci řešit. A to samozřejmě předpokládá říkat lidem pravdu. Ono se to ne vždycky dobře poslouchá, mnohem lepší je poslouchat, že bude líp, případně rozdávat drobné dárky a za ty si kupovat politickou popularitu. Já si myslím, že tudy cesta k řešení opravdu nevede, že je důležité zaměřit se na skutečné plány, na to, jak pomoci lidem, kteří si sami pomoct nemohou. Já si to beru k srdci, ale je potřeba přijít k volbám a hodit to tam, protože bez toho to nepůjde. Ano.